Ambil cekmu di tal. Udah, udah. Kita punya kita for kita. Kita grup. Oke, nino, toka ufushimo. No. Yo, gamo. Ahoj. Zdar, Pavle. Já bych si to dneska první. První, přesně, jsi dobrý. Jsem to dneska nestihla pustit úplně přesně, ale super. Nevadí, nevadí. Jsem měla hrozný problém s kamerou. Dneska se mi prostě přestala fungovat kamera. Strávila jsem 3 hodiny tím, že jsem vymýšlela proč. Před chvílí jsem našla na nějakém 6 let starém fóru řešení, tak... Mám kameru zase, tak krásně. Já jsem měl trošku problém zase, protože v práci chtěli po mně potvrzení o invalidním důchodu, tak jsem volal tam na sociálku, co je na Praze 9, víš, ta jedna z těch hlavních to, a oni řekli, že mám poslat na podatelnu jakoby žádost o potvrzení o invalidním důchodu. Mm-hmm. A že prý mi to pošlou jako poštou, nebo že si to mám jako tam dojet a vyzvednout. A já říkám, jako přece nebudu jezdit, když je ten koronavirus, tak jsem zkusil Kladno a naštěstí mi to dneska přišlo. No tak to taky vyřešil, to je dobrý. Jo, ale mě jsem nemále, že to musím odezdat do neděle, viď? No, tak to máš akorát. Oni tam jsou jenom pondělí a ve středu do 5 hodin, viď? Tu již dneska jenom nepracuje. Tak co to tam vidíme u toho kvída? Nevím. Čau, Kubo. Nějakou bundu koukám. Nebo ne, to je nějaký počítač ze zadu, ne? Nevím. Nevím. Uvidíme, ale máme tady asi 15 cm sněhu. My asi 20, čověče. Já nedělám nic jiného, než ho odhazuju. Já jsem v pondělí musel ještě odhazovat celý sníh, co jsme měli v práci. Takže jako já jsem si docela máknul v pondělí. Tak, zdravíme Kvída, zdravíme Kubu a zdravíme... Nevím, dobrý den. Martina. Zdravíme Martina. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj, Pavle. Jaká je sněhová nadílka? Já jsem musel včera odhazovat sníh v práci. Dělal jsem to asi 4 hodiny. To teda chápu. Jenom parkoviště. Ahoj, Báro. Ahoj, Martine. Ahoj, Martene. Ahoj, zdravíme Martina. Ahoj, Martine. Zdravíme Kvída. Ahoj, Pavle, ahoj. Dobrý večer. Ahoj, Martina. Ahoj, Martina. Ahoj, Martina. Tak jak se máte? Máme se dobře. No tak to zní dobře, to je skvělé. Já mám homeschooling. Co máš, Martene? Školu z domu. Školu z domu. A, školu z domu. A co, je to dobrý? Ne. Není, viď. Akorát nemusíš stávat. My chodíme do školy. No. Všechno dobrý, Pavle. Jo, u nás je 15 cm sněhu. No, teda. Hotová nadílka, co? To jo. A to jsem si včera opravdu máknul. Jakubo. Jak Kvído. Ahoj. Já tě, Kvído. A to ty, Kvído. Jak vidíte, jsem ostříhaný a oholený. Jo, to se říká. To kvůli dnešnímu Zoomu. Možná. To jo.
Hezký. Počkej, za chvíli se přihlásí Kačenka, ta to ocení úplně nejvíc. Máme. Určitě. No, tak je lepší, když je člověk trochu zkrášený. Kultivovaný. A kdo tě stříhal? Otec. To jo. To máš teda dobrý, člověče. Taky bych potřeboval stříhat. Ale... Krásný. Ahoj, Kvído. Jak se to vidí, tak? Ahoj, Kvído. Moc dobře se mám, děkuju, Kvído. Co ty? Jak se má tvoje tatínek? Můj otec se má dobře, chodí do práce. A co pracuje? On je archeologický technik. A. Mami? A umí pracovat sám ve stromy? S čím? Ahoj, Vanesku. Ahoj, Vinici. Ahoj, ahoj. Ahoj, Vani. Ahoj, já jsem se zkusila připojit na tablet, ale prostě to nejde. Jak to? Já jsem si stáhla Zoom a prostě je to na... A tak to nevadí. Ahoj. Ahoj. Koukám, že tam máte nějak veselo. Jsem dneska. Ne, to je jenom tak trošku. My jsme covidoví, víš. Jak to? Ahoj, Martene. Ahoj. Tak to je mi vás líto teda. Martene. Tak to, jste všichni nemocní, Renato. Ne. To včera ztratila chuť a čich, tak teďka čekám ve čtvrtek, jdu na ty PCR testy. Vaninka teplotu má, docela kašle, Laurinka ta je dobrá, no. Bože, bože. No tak držíme palce, no, tak to jasný. Že... Tak to nechodíš do školy, veď, Vanesko? Ne, včera byla vlastně naposledy, no. Ach jo. Přestaň, neslyšíme. Tak hlavně by to nechytili spolužáci. No, já si myslím, že jsme si to právě že přinesli asi od tamtu. Asi ze školy, jo. No, to je otrava. To teda, jo. To u nás v práci to zatím nikdo nemá. Tak to máš teda dobrý, člověč. Nebo to tady nám to říct. Ale... Nebo to tady, věď, to je pravda. Já vám něco musím říct. Oni na to ani lidi nemyslej. Já měl narozeniny, Renato. Jsi měl narozeniny. Jo, Kvído. Kolik ti bylo, Kvído? Kdo měl narozeniny? Aha, jo, kdo měl narozeniny, protože tam máte birthday zadu. Jo, Laurinka měla, 10. Laurinka. Laurinka. Tak to gratulujem. Děkujeme. Já budu kolik? 10. Kvído, já pak se něco zeptám na Vili. A teď bude mít narozeniny kdo? Já. Kuba Kreník. A kolik ti bude, Kubo? 15. Ty jo. 15, ty je krása. A kdy to bude? Unu už. No a kdy v únoru? Teď v sobotu, viď? V sobotu nebo v pátek? V sobotu. Jak se máš, Renato? Kubo, všechno, cože? Tak ti jak se máš, Renato? No, jde to. Mohlo by být líp, no. Kača, já jsem Kače volala a ona se vůbec nepřipojí. Kače hábují? Aha. No. To je nějaká naštvaná, ne? Já nevím. Ne? Ona je s Vendou, ona to, ona... Ona si možná povídá s vás Vaškem, no, to je pravda. Oni jsou zamilovaní. Oni se na nás vykašlou, oni mají svůj vlastní čas. Jsou to komisky, oba dva. To je sranda. Já jsem byl dneska s maminkou u jedné paní a tam má štěňata, představte si. Jo. Bílá štěňata, jako sníh. A kolik? To je krásný. Dvě štěňata, jo. A ne, odnesl jsi si nějaký domů? Ne. Bohužel. To by nešlo, jo. A co je to za rasu?
Člověče, nevím, je to, vypadá to skoro jak, nevím, nevím, nepovímky. Je to bílý retriever? Možná bílý retriever, já opravdu nevím. Tak pošli fotku, já to najdu na internetu. Dobře. Bylo tě strašně moc. Tak jsou takový ty pejskové, které jsou podobný trochu jako pudlíci, ale nejsou to pudlové. Jsou to takový malý to. Moje. Když budu mít čas, tak pošlu něco. Takhle. Já to určitě nejdu. Tak podívejte, tolik sněhu máme u nás my. Ty na tebe. Nemáme sněhu jako blázen. Taky jej. Ale u nás je taky hodně sněhu. U nás bylo strašné náledí. No jo, to je pravda. A v Praze měli dvouhodinový zpoždění tramvaje. V pondělí. To jsou. U nás to také klouže. A na tomhle tabletu to nešlo, Anesko, jo? Nešlo. Zkoušeli. Zkoušeli jste všecko. Hele, já jsem teď zkoušela zapnout kameru, asi 2 hodiny mi to trvalo, než jsem to opravila. Takže já tě chápu, někdy je to hrozný s těma počítačem. Já mám taky sníh. Taky máš sníh, Kvído? Já. A chodíte lyžovat? Nechodíme. Jak to? Je to zakázaný. To je pravda. A na běžky? Ani ne. Na běžky jsme už byli. Jo. Já možná vyrazím zítra, asi bude hezký. Já nemůžu, já mám kašel. Jezdíme na duši. Co je? Jezdíme na duši. Jo, na duši, z kopce? Ano. Co jo, a není to nebezpečný? Není. A je to rychlý? Je. Jo. Já jsem to jednou zkusil a řeknu ti, že se mi motala hlava. Aby se taky bála. Jako ono to je příjemný, ale jako horší je to na sezení. Hele, Martine, co ta babička, už vám přijeli? Ne. Nejde to, viď? Je to špatná doba. Jo. Oni musí nejdřív dostat injekci. Musí dostat očkování, no jasně. No jo, to je pravda. Podívejte se na Martin Facebook, protože tam je moje škola. Ty máš na Facebooku školu, jo? Ty jo, to je dobrý. Máme tam kombinovaný jako postižený. Já jsme byli taky na COVID testu. Ty jsi byl taky na testu, Kvído? Já, co? Já byl. A jsi negativní? Negativní, ano. Tak to je dobrý. Kuba chodí pořád, viď, Kreník, každý týden. Já. Kuba je hrdina. Já jsem ještě na testu nebyla. Já bych to nebyl. Ani já, ani moji rodiče jsme ještě nebyli na testech. Kuba tento zvládne, že zahná za všechny, viď, Kubo? Proč chodíš každý den na testy? Kvůli škole, víš, kvůli tomu, kvůli odpolednímu stacionáři a odvozu ze školy. Jinak by ho mohli vozit ze školy s vozem. Já jsem se koukal na Prima. Třeba. Na Primu. Na Primu se skoukal. A ne, co tam dali ty? Tady pahady tam dali třeba. Co tam dávali? Obydlení. Jo. Řekni, obydlení to bylo. Obydlení, jo. To jo. A o čem to bylo? Tam dělali nový byt. Nový byt tam dělali. A to se ti líbí? Jo. Mm-hmm. To je dobrý. Hele, Bárti, pojď říct Kubovi, co jsi dneska dělal ve škole. No pojď to říct. Kuba, Bárt vám to nechce říct, ale Bárt dneska dělal ve škole ptačí budku. Ale zatím teda jsou jenom u těch řezání těch pětínek, ale počkejte pár týdnů a já vám je vyfotím. To je tak bát šikovnej. No, oni mají šikovnou paní učitelku. Ty pane. Ono teda práci takovou budku. No to jo.
A sněží tu u nás, pořád u nás sněží. U nás taky, jo. U nás už... U nás nebáte. U nás už odchází sníh. Ne, nemáme ho hodně. Slyšel jsem, že na Petříně vykázali nějaké lidi. Nějaké no, děti, jo. Co zánikovali, ne? Cože? No, opravdu, já jsem to taky četl. Četl jsem to, že tam byla policie a že je musela vykázat, že tam nemají co dělat. No nemají co na práci. Dobře, policie. Protože se nudějí, tak porušujou zákony, no. Zakázaný žvejkačky. Zakázaný žvejkačky. Tak to už by bylo teda vrchol. Já se přiznám, že jsem měl štěstí v pondělí hrom. Opravdu, že? Co se stalo? Pojdej. No, zapomněl jsem roušku v bundě, protože mi máma dala najevo, že si mám vzít jinou. A já jsem to zjistil, až když jsme byli v divoký šárce. Naštěstí mě tramvajař nechal v tramvaji a říkal, ať jsem prej opatrný, ale jinak bych dostal pokutu, kdyby mě viděl policajt. Tak jsem měl štěstí, jak Roma v práci mi naštěstí dali náhradní. No a ještě jsi měl štěstí, jestli se nenakazil, viď? No, sice no, ne, ale... To je druhý štěstí. Když jsem odstraňoval sníh, tak jsem měl záchvat kašle Rom. Ajej, tak snad to bude jenom tou zimou velkou. No bohužel je to tak, no. Renato, co děláš za práci? Nepřipojila jsem se pozdě. Co děláš za práci, Renato? Já? Ano. Teďka nic. Teď se doma s holkama a učíme se pořád. Připojí se nám ještě někdo? Nebo jsme všichni? Zatím se nikdo další nepřipojuje. Zatím ne. Nikdo není v čekárně, tak počkáme třeba se ještě někdo a chvilku. A Laurinka mě chce odpojit to počítač. Jak je to počítač? Tak až bude hezký v létě, tak nám říká pozorování na noční oblohu. A to viděl, ale na to viděl, hele. Vezmu s sebou daleko let a můžeme noční... Čau, Lauro! Noční hodina sledovat oblohu, ale... Ahoj! To není ta správná doba. Čau, Lauro! Ahoj! Ahoj, Lauro! Ahoj! To je moje ségra. Ahoj, Lauri! Ahoj! Ahoj! Ahoj, Lauri! Ahoj. Já to si doma. Já mám různý kašku. Já mám různý kašku na to. Já to si doma. Vanisko. Mě v 6 ráno volal můj kamarád v 6. Kdo? 6 ti volal, jo? Tak se má Adam. Adam, který Adam? Adam ze Slovenska. Už jsem ho strašně dlouho neslyšela, čověče, vůbec se nám nepřipojuje. Tak nevím, co s ním je. Včera jsem mluvila, včera byl na přednášce, co jsme měli. Byla Mižanský, Slováci, ale Adam ani maminka tam jeho nebyla, tak to nevím. A jak dopadla přednáška včera? Co říkáš, Pavle? Měla úspěch přednáška včera? Včera nás tam bylo míň, protože se to asi moc nehodilo. Spousta lidí mi psalo, že to je moc brzo, takže nás tam bylo asi jenom 10, ale bylo to zajímavý a je to znovu nahraný. Takže kdybyste si to chtěli pustit, tak určitě můžete. Já jsem se na to díval. Fakt, jo. Tak to si dobře. Já ještě ne. Včera večer jsem se... To jo. A líbilo se ti to? Jo, to jo, ale chtěl bych to, aby tam bylo i... hodně věcí o dospělých vilíků, aby jsme viděli, jako třeba já, jak máme postupovat dál. Není. No jo, no, když to ono moc dospělých vilíků není ještě, víš, tady v Česku. Je nás málo, ale... No, takže na ně...
Většina puberta. Ahoj. A kdo z nás klikuje teda? Já ne. Jo, ne. Tak Pavle, můžeš klikovat. A. To je pro dospělé. Otočené, pro dospělé chlapy. Pavlíko? No. Já bych chtěl volat Fídovi, jestli by to šlo. Jasně, to víš, že jo. Co? Že ti chce zavolat, někdy zavolej, jo? No. Já to byl tak pěkný, no. Tak Káča. To je super, že se takhle domluvíte. Já nevím. Úterky a čtvrtky jsou pro mě dobrý. A pátky? No pátky, ale až večer, no. A nebo o víkendech. No. Já můžu taky o víkendech, kdyby někdo chtěl. Já mám stát samé jedničky ve škole. Já mám to vysvědčení. Ty jsi šikovná. Šikovná. Dík. A teď se učíš, Vanesko, aby si nezameškala, jo? Jo, učím se matiku na kalkulačce, protože můj kamarád to mě už po pátý podvedl. Jak je to možný? Pro podvedl, prosím tě. Jo, prostě nevím, proč on mi lhal. Je lhal. To je teda hrozný. Tak to se musíš naučit, jasně, abys ho odhalila. To se to nezdá, ale je pravda, že ve škole jsem měl těžký období. To, že takový kuky namakaný, fréři a taky docela dělali na mě podrobně. Kde jsi z toho kávce, Pavle? No, tak to musíš cvičit, jak říká Monika, abys byl taky namakaný, Pavle. Já musím taky cvičit. Jo, jo. Takový ženy dali kolu do bot, pak je zavolají policii na mě. Já mě jsou takový. Pracovat, když mi bude 18. No, tam zahraju. Jo. No, půjdej. Já budu v 18 roku pracovat za hranictví. Jdeš pracovat za hranictví, jo? Ty jo, to máš dobrý plány. A různý, nejenom za hranictví. A budeš sekat kávu? Sekačkou? Tak dám mě teď vyjde. Já si nedám kávu, buď si dám kou nebo džus nebo kakao. Vážně se nám stáš. Vidíš. Já nevím. To zajde na mě. Martine, a budeš mluvit? Uvěj! Kuchu! Na zdraví, Jíčko. Děkuji. Jíčko. Je něco zašimralo v nose. Já to vím, kdo. To všichni nějaký nastydlí, přátelé. Pozor na to. Já mám kroky. Kdo dělá kroky? Já. A kolik máš kroků? Mám se podívat. 4, 3, 5, 1. 4300 kroků, jo. Jo. Tak já ti řeknu, kolik mám dneska já, jo. To budeš kouk. Počkej. To bude vydrž. Já mám 14 880. Já musím. Musíš přidat, hele, abys mě dohnal. Jo. Posloucháš, Kuba. To tady hraje asi mě, teda, protože u nás naši sousedi vždycky tak jednou za 14 dní se rozhodnou, že budou hrozně nahlas poslouchat muziku. A ono jim to hraje tak nahlas, že to je slyšet u nás úplně, kdyby jsme to pouštěli my. Takže tady nám teď taky hraje nějaká muzika. Takže ale to bude. Tak si poradí. No, tak zase já si nechci kazit vztahy, když to dělá jednou za 14 dní, ale zrovna dneska se to trošku nehodí. No, no u nás prosím, v létě šílení sousedí tam vrtali a různě bombardovali barák, že to bylo šílený, ale naštěstí teď už je klid. To my taky nemáme rádi, když nám vrtají, to je teda pravda. Ten tablet má výdrž na celou hodinu tu baterku. To posloucháš, Kuba? Jiný. Co?
Queeny. A Queeny. Ty jsou moje oblíbený. Ty já mám rád docela tak. A mě se nebudeš ptát, Kvído? Nebo velmi mý, to je taky dobré. Kvído? Ano? A mě se nebudeš ptát, co poslouchám? A co posloucháš, Martin? A co posloucháš, Martine? Kelly Family. Wow. Wow. Kvído? I třeba poslouchám? Já dělám blbosti, nevím proč. Vídejte a poslouchám doma. No, a nemeje. ICDC? Jo. Co to je? Skupina. Je Metallica. Aha. Co poslouchám těch video? Mám cheat. CDčka od Kelly. Já si pustím klasiku a je mi úplně hej. Já mám rád cymbálovky. Já mám rád taky cymbálovky. A trochu dechovky. Já taky. U nás na Jižní Moravě jsou známí Bojané nebo Mistříňanka a podobně. A ta ne. To já neznám. Bojanic jsou z Dolních Bojanovic. Aha. Znáš Veselá trojka, Martin? To já znám. Já jo. Ty jo. U nás jsou kotci. Ne. A ještě musel se to vybírat. Co to máš na dnesko nabíječku? Jo, od mýho. Vídám. Od mýho nadupenýho tabletu. No, tak to... Jmenuje se iJet. Mm-hmm. Je to Smart Tablet 10. Ty jo. Já mám dva drony doma. Mám DJ a Go. Ty jo, a lítáš teď, nebo až bude lepší počasí? Martin, lítáš teď dronama? Ne. Až bude hezky, viď? Jo. Tak to můžeš zkusit vyfotit planetu nějakou, když ti to povede. To nevím, Pavle. Ale musel bys to mít na noční režim, abys to bylo vidět. Jo. To znamená, jsem to viděl, hele, hvězdy. Viděl jsi hvězdy, Kubo? Jo. A kde? Můj. To se kouknout, co tam dvojí bagu děje, a to tam bude jezdy na nebi. Aha. Já vám pošlu aplikaci, jo, která je výborná na to. Mm-hmm. Já mám dva drony. DJI a Go. Můj brácha má taky jeden dron. A? Dílám. To jo. Dneska má každý dron. Je to výborný na planety a na hvězdy. Doporučuju na tablety. Stellarium mobile, jo. Mám tablet. Mám. Tak tam musí můj dron nabít. Se podívej, je to výborná aplikace v češtině. Já se podívám. Ano. Mm-hmm. Víš, že tata musí můj dron nabít. To víš, že jo, no, to je jasný. Martina? Jo? Můj brácha má jeden dron a ta doma. Jo. A má i virtuální realitu. Ha. Takový ty brýle? Jo. To jo, a určitě to někdy. Hrála. Ne, ale mám jí máš. A tvoje mamka se letla mimo zemště. Tak hele, už jsem si to nainstaloval, Pavle, podívej. Ale to není vidět. Jo, jo. Máš to češtině? Mhm. Tak to použij, hele. Opravdu. Já to musím nakalibrovat, člověče, tak to nevím. To půjde, hele, to půjde. No, musím jít s tím asi ven. Musíš jít s tím ven, no.
Zrovna a to se mi teda nechce, protože tam je strašná zima. Tak v létě to bude lepší, že jo? Asi jsme všichni sami. No, stojí to za to, já to mám na tabletu a až se sejdem, bude hezký počasí, tak vezmu s sebou dalekohled a zkusíme něco najít na obloze, jestli se to půjde. Ono to je strašně zajímavý, ty různý dokumenty a co tam, tam lidi říkají a o tom, ale je to fakt zajímavý. Jsou věci. Tak něčím jsem chtěl zapravit. Tak co nám ještě dneska řekne Martin málo, nám dneska to vypráví člověče. A co Martin, taky jste měli náledí? No, měli jsme. A ne, neublížili jste si někde na procházce? Naštěstí ne, díky Bohu. Tak to je důležitý. A proč jste nebyl na procházce? Já jsem byl dneska s maminkou v Lužicích. Kde? Byli objednat škvárky a... Škvárky? O, ty škvárky jsem vždycky chtěl mít oba. No, mít oba. Škvárky. Ale půjdeme pro ně ve čtvrtek. Já jsem taky škvárky. Máš rád škvarky, jo? Ty jo. Nechtěl jsem je mít, když jsem byl jenom v Brně. Po Vánoci. Aha, aha. Ráda wafle. Wafle, to mám taky ráda. Mm-hmm. A s čím je máš ráda, Vanesko? Čokoládou? S Nutellou? Jo. Mm-hmm. Já nesmím. Mě ty škvarky dáváme buď na pohánku, anebo na šumajstr. Co to je šumajstr přesně, tak to mě taky zajímá. Šumajstr to je buď kroupy, anebo rýže s fazolí. A to se dávají škvarky, jo? To jsem asi nikdy nejedla, čo? No, slanina, cibule a škvarky. Uh-huh. A umíš to vařit i ty, nebo to vaří jenom maminka? Jen maminka, já se to ještě budu muset... od ní naučit. Uh-huh. A co umíš? Ale jako rýži uvaří normálně, akorát ty fazole, ty se vaří hodně dlouho. A co umíš uvařit, Martine? Těstoviny, rýži, pudink. Uh-huh. Naučil jsem se i těsto na koláč, takový ten z plecháčku. Uh-huh. To je dobrý. A kdo ještě umí vařit? Já. Martin umí vařit. No, Pavel umí vařit. Pavel to je kuchař. Aliky, a co umí vařit Martin? Co umí vařit? Všechno možný. Jo, tak povídej. I wafle. To neumí vařit. A co teda? Spaghetti bolognese. Ale nesám. Ne sám, jasně. A nebo co napraví? A jo, koláč. Koláč se bylo. Já bych tam si dala, Martene, ale s Nutellou. Já bych koupil. To si udělej vany raději nějaký jablečný, nebo tak? Jo. Jiným jablko, ale... Jednou jsem měla vany. Nechci. S jablkama. No vidíš. Ale rysují koláče jablkové. Já musím, že mi vždycky dělá problém, abych... A nebo jablečný kompot. Já, ten umím taky, ale výborný. To bych sem si dala. Já ne. Já umím vaši polívky. Fakt? Ano. Tak to jsi dobrý. Jo. Super. A jakou děláš? Zeleninovou, masovou. Ty jo. Pído. Tak no. To je dobrý. Hele, tak... Chce na něco mě zeptat? No. A na co? Viděl jsi Harvester? Jo. Už jsem ti to řek. Hele, taky jsi check farming, Martene. Co?
Tady si Czech Farming. Farming. Máte, ne? Já jsem takový dělal. Co? Já jsem takový dělal to, taky tak říkat s tím, jen sama, s tou pivou, víš? Já nevím. A tady Kuba taky viděl Harvester. S tou pivou asi. S pilou, vidíš. Jestli je teda Harvester s pilou. Hele, ale s tím jídlem to je zajímavý, až uděláme zase někdy nějaký setkání, jestli se to povede, tak to, to bysme mohli tam si domluvit nějakou kuchyni a mohli byste tam vařit. Mm-hmm. Každý byste něco připravil, nějaký recept, který by ostatní naučil. Třeba něco jenom jednoduchýho. Já nevím, co. Tak by ses něco naučila právě, Vanesku. Já vám taky něco vařím. No, hele, tady Martin umí vařit, Kvído umí vařit, Martin, Pavel, tyjo. Já vám uvařím třeba desert. Desert, no, tak to beru. A já vám co je brambory. Martin hlavní jídlo s Pavlem, Martin no. Desert, já co nesu. Já koupím tu kolu a bude. Pavle. Znáš francouzské brambory? Znám. Já je miluju. A jak je děláš? Normálně cibulku, uzený, dražená, zanina, pry. A děláš to ze sírových nebo uvařených? Z vařených, to se musí uvařit a vloupat, že jo, ty brambory. My to děláme ze sírových právě. A. Tak se tam dá akrát, zalije se to pak vajíčkem a mlíkem. Na to se dá trochu síra a dáš to zapít. Ano. Ale ano. Chvilku jsem dlouho. Já umím dělat frity. Frity jako hranolky? Jo. Mm-hmm. Uděláš kuře na paprice? Já miluju. Ne, neudělám. Ne. Řekněm. Já jo. Mohli bychom zkusit sníčkovou, ale ta dá hodně práce. Já nemám ráda už. Ta je lepší než ovězí rajskou omáčkou. Oh. Rajská omáčka. Tam je moc už nešmakuje. Mačku, ne. Jak se má Bartoloměj? Pojď to říct? Dobře, ano. Dobře se má, akorát sem nechce jít, asi se vás stydí, nebo co? Čau, Barte. Barte, pojď sem, hele, Vaneska ti říká ahoj. A Bart se jde podívat, co okna, jestli ještě sněží, tak nám to přijde říct. Vanesko? Ano. Umíš vařit? Ne. Třeba bys uvařila frity. To jsou hranolky, víš? Tak pyrohy bych mohla uvařit, nebo hranolky. Martine, umíš nějaký německý jídlo uvařit? To bych zvládla. Německé ne, německé moc neznám, člověče. Já krásně znám Weinschnitzel. Německý řízek, jasně. To já znám smíš slovenskou a naši českou kuchyni. Nebudem tý. Ale mám rád hodně lasagne a těstoviny. Jaký materiál půjdu, když mě... Ale my doma děláme i zahraniční kuchyni. My taky občas. Když máme těstoviny, tak máme těstoviny. Když máme lasagne, tak máme lasagne. Jsou takový rumunský. A několikrát jsme měli i rumunskou kuchyni. Jo, a co je to, jakou máte třeba jídlo rumunské? Koložvářská kapusta. Wow. Že Kuba příště napíšeme zprávu. Náš Kuba, já vidím z okna, debe zazvoní, běhnu a budem čtyřko nahoru. Děláme tak, no, že se nevadí.
Tak jo. Tak hele, přátelé, ještě máme poslední dvě minuty. Jak se máš, Bárte? Pojď říct, Kubo, pojď říct, jak se máš. Dobře, říkám. Pojď sem, pojď to říct, Bárte. Moje mamka. To jsi dneska dělal, Bárte? Ryží dneska. Pojď sem. Ale Bárte tam, Bárte tam mám na fotce vzadu, vidíte. To je dneska, když jsme šli. To je on, jak na sněhu. Bárte. No. Já se skovám. Já. Až Bárta pobývá kouk. Jsme dneska byli pod ještědem se podívat. A lanovka nejede. A lanovky nejezdějí pořád u nás. Ale jeli jsme tramvají a ještě jsme... Když jsme utíkali, aby nám neujela, tak jsme to stihli. Pane, co? Kdo bude zpívat? Kdo nám dneska něco zpívá na konec? Na rozloučenou. Martin. No? Umím na piano. Na piano? Tak příště. Ještě bude líp a nebudeš kašlat, tak nám zahraješ, jo? Já mi hra na kytaru. Ty... Kubo, dostal na příště. Kubo, já půjdu. Ne, jaké třídy Bartoměj? Sem. On sem nechce jít, já nevím proč. On je, já jsem pát. On je hloupý. Jaký je třídě Bartloměj? Bartík šel, teď si napouští vanu, tak jde do vany. Tak kdo nám zaspívá nějakou písničku na rozloučenou? A dne nepustí výzvady, bacha na to. No, dobrý, já dám pozor. Tak Martin nám zaspívá. Já? No jasně. Ty kdo je tady největší zpěvák a zpívá ve sboru? Já ne. Ne, já taky ne. Počkejte, co jsme to zpívali. A když dojde sobotěnka, půjdu hore jedinou. A když dojde sobotěnka, půjdu hore jedinou, s chlapcama si zaspívám, potom půjdu za Mílu. Hezký, pěkný. Tak jo, takhle přátelé, tak zase příští úterý, jo? Tak se na vás budu těšit. Díky. A v pondělí je nějaká přednáška? Ne, až zase za 14 dní, ale nevím ještě přesně, jestli bude v pondělí nebo ve středu. To se ještě to ještě ne, budu ne. Aha. Tak jo. Díky se hezky, pozdravuji všechny. Ahoj. Bye bye. Dáváme si sobě. Ahoj, Pavle. Jo.